je to vyhrocený, vlastně máme tam hlavní kartu a je to hodně sledovaný. Já mám sledovanosti skoro přes 2 miliony 100. Jo, no, slídnuto a sledovanost. Nějaká slídnuto je tam nějakých 4 miliony. Sledovanost je tam přes 2 miliony 100. Na Instagramu mám nějakých 40, 39,5. No prostě hodně. Ty máš Prda. Ještě větší čísla než Jarda, skoro. Mám větší čísla i než Carlos Vejmola. Jo, ten to sám řekl můj kamarád, jestli tady sleduje, jako zdravím. A nevím, vyhodnotil jsem to tak, prostě, že je to bude pěkný, no.